So I've been transformed through dynamic meditation, very deeply transformed. It's one of the great loves of my life is dynamic meditation. Je to jedna z ohromných lásek mého života. And because I've gone very deeply into it, some insights have come. A protože jsem tím prošla hodně hluboce, tak jsem získala nějaké vhledy. And also I had the great good fortune of being guided by OSHO in a dynamic meditation. A taky jsem měla to štěstí, že jsem byla vedena v dynamičkách smutným OSHem. And so this created a very deep transformational process just by hearing him guiding it and also being present when before the dynamic music was made, he was guiding musicians to play all the stages. So he had a row of drummers and he was driving them almost to complete exhaustion, like they were just pouring with sweat, beating the drums, and he was making them go faster, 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 like that, all through the whole dynamic. You can imagine what would happen to your hands if you're playing like this all along. Tím, že jsem vlastně byla vedena OSHem a tou jeho přítomností a taky tím, jak on poháněl ty hudebníky, protože ještě než byla udělána vytvořena tahleta hudba, tak on tam měl živé bubeníky a vždycky je hnal, vyhráli a rychlej, ty byly úplně spolavený. So what I have learned is that the dynamic is really made of 5 stages that comprise our spiritual path. Anyone who's traveling a spiritual path, they will need to encounter these 5 stages. And to have these 5 stages in a 1-hour format creates a blueprint inside. Co jsem se naučila je, že těch 5 stádií, těch 5 fází dynamičky odpovídá 5 fázím duchovního vývoje a každý, kdo prochází duchovním vývojem, musí projít těmito 5 fázemi a to, že ty fáze máme takhle v jedné hodině, kterou procházíme, tak to vytváří takový otisk v těle. So as you go on practicing those 5 stages in the 1-hour format, gradually that will create such a powerful blueprint that when you encounter different aspects that are bubbling up in your life, automatically you will go into the next stage and the next stage and the next stage, and you will come to wholeness, silence and celebration in your life as a whole. Takže když budete procházet tady těmi 5 stádií, tak to ve vás vytvoří tak hluboký otisk, že když potom v životě narazíte na něco bude vybublávat na vaší cestě, tak automaticky potom půjdete do toho dalšího stádia, až se dostanete nakonec do klidu a do oslavy. So those 5 stages of spiritual development, one is breathing. Breathing in such a way that every cell becomes fully alive. Dech takovým způsobem, že každá buňka života se probudí k životu, každá buňka těla. Breath is life. Dech je život. And in this case we're breathing through the nose, in and out through the nose. A v tomhle případě my dýcháme nosem. And of course, when you breathe through the nose, you're tapping into your sinuses, and sinuses link directly to the deep subconscious. A když dýcháte nosem, tak se dostáváte do what is sinuses? In the nose, when you breathe, it goes into the deep part of the nose. It's called the sinus. Jo, dutiny asi. Že se vlastně prodýcháváte, dostává se to do dutin a ty jsou přímo spojeny s naším podvědomím. So as you breathe, you're also stirring up the deep subconscious. Takže jak dýcháte, tak zároveň probouzíte to hluboké podvědomí. That lasts for 10 minutes. Což je 10 minut. And the second phase, we are going into emotional fluidity, which is a master key for any seeker on the path to awaken and develop their energy. A to další stádium jdeme do emoční plynulosti. A to je naprostý klíč pro každého hledače. Emotions are like weather. Emoce jsou jako počasí.
they go on changing in our whole body-mind complex. Pořád se mění v našem komplexu těla a mysli. And we need to be comfortable with that change. It's just like if we were living in some country where sometimes you have wind, sometimes sun, sometimes you have rain or snow. You need to be comfortable to flow through these different weather changes. And so it is with our emotions. A potřebujeme si navyknout, aby ty změny pro nás byly v pohodě. Stejně tak jako když žijeme v nějaké zemi, kde je chvíli vítr, chvíli sluníčko, chvíli déšť a člověk se naučí s tím žít, tak stejně se potřebujeme naučit žít s našimi emocemi. And usually a lot of people are walking around with a lot of bottled up emotions, like emotional repression. A většinu času většina lidí chodí s tím, že má v sobě spousty potlačených emocí. So when we unlock the subconscious through the breath, then it helps us to tap into those deep emotions that we have repressed. And in that second stage, we are releasing all of that. OSHO used to call it madness with method. So we allow ourselves to go mad for those 10 minutes of that stage. Takže když probudíme to naše podvědomí, tak potom začne vyplouvat na povrch spousta těch potlačených emocí a je dobré je uvolnit v tom stádiu, kterému OSHO říkal šílenství ve struktuře. The next phase is what we call the who phase. Další fáze who. And this is helping us to access Kundalini awakening, opening the pathway to inner ecstasy. A tohle nám pomáhá probouzet tu Kundalini energii a dotknout se té extáze. Kundalini awakening can only happen truly if we have experienced emotional fluidity. A probuzení Kundalini může přijít pouze ve chvíli, kdy už jsme zakusili emoční fluiditu. And when we open Kundalini, we need to tap into our sexual energy very powerfully, unlock it, and let it rise. So this is what is happening in the who phase. A když probudíme Kundalini a necháme tu energii stoupat nahoru, tak to je to, co se děje v té fázi who. And simultaneously we need to tap into our power, our physical power, energy. A zároveň se potřebujeme dotknout své sexuální energie a dotknout se své osobní síly. And this energy has 3 different aspects to it. 3 different depths of energy that we carry. A naše osobní síla má 3 úrovně. One is the basic life force energy that we go through our day, we do all kind of things, and in the evening we feel tired, we sleep. So this is the first layer of our energy. Ta první vrstva naší životní energie je taková ta běžná energie, kterou máme, procházíme dnem, večer už ji nemáme, tak jsme unavení, jdeme spát. Second layer of energy is what athletes call the second wind, where you're doing some physical exertion, you go, and then you feel tired, but you keep going and you pierce through that layer, the first layer, and you reach to another layer of energy, second wind, where you can go much further. A ta druhá úroveň je takzvaný druhý vítr. Je to jako když děláte nějakou fyzickou aktivitu a už jste unavení, ale pokračujete v tom a dostanete se skrz do téhleté hlubší úrovně a tam je nová vlna energie. The third layer of energy is called universal life force energy. And in that who phase, we're actually piercing through first layer, second layer, and going all the way to the third into universal life force energy. And this is what truly activates the Kundalini experience. A pak ta třetí nejhlubší energie je univerzální životní síla. A my se dostáváme během té fáze to je to, co ve skutečnosti probouzí tu Kundalini. Vlastně, když projdete
těmi prvními 2 fázemi síly a proniknete až k té 3. Down the ages, different mystics and masters have been working with their disciples, trying to help them access this level of energy, and they've used many different kinds of devices. Během tisíciletí prostě mistři různých umění vedli své žáky k tomu, aby se naučili dostat se k té kundalini a dostat se tady k té univerzální životní síle a používali k tomu různé metody. Just one example is Gurdjieff. Jeden příklad je Gurdjieff, who OSHO loved very much. kterého OSHO hodně miloval. So Gurdjieff would get some disciple to dig a hole that might take 8 hours to dig the hole, or even longer. Své žáky donutil, aby vykopali díru, což trvalo třeba 8 hodin, kopali díru v zemi. And then ask him to fill it all in again. A pak mu řekl, aby tu díru znovu zase zasypal. So the person would be working like for 12-15 hours straight. A ten člověk pracoval třeba 15 hodin v kuse. And during that time, at some moment, experienced a satori awakening. Because they pierce through to the 3rd level of energy. Během toho času zažil satori, protože pronikl skrz ty vrstvy až k té univerzální životní síle. So I see OSHO as a great scientist in regards to energy, because he managed to help us access this 3rd layer in just 10 minutes of jumping with arms raised and saying the mantra who. So this is a genius that he could manage, to figure out, yes, in 10 minutes it is possible. Takže OSHO je vlastně ohromný génius, že dokázal přijít s něčím, co nás k téhleté univerzální životní síle může dovést už během 10 minut skákání se zvednutýma rukama s voláním mantry who. But for that it's really necessary to do the who continuously without stopping. If you stop and rest in between, you'll just go back to 1st layer of energy. It won't help you pierce through to that 3rd layer. Ale proto, abychom se tam dostali do té 3. vrstvy, tak je potřeba to nepřerušit ani na vteřinu, protože když to přerušíte a na chvilinku si odpočinete, tak jdete zase zpátky do té první úrovně síly. And in that process of doing the who for 10 minutes, it's really a dissolution of the ego, because people would think nobody in the right mind would just stand there jumping and doing who for 10 minutes. You just offer yourself to the method, to higher consciousness, to that 3rd layer of energy. You just keep on offering yourself and the transformation will happen. A zároveň to rozpouští ego, protože nikdo s egem by nechtěl skákat 10 minut se zvednutýma rukama a křičet hů, to je prostě nesmysl. A takže vy se jenom odevzdáte se s důvěrou té metodě a vesmíru. So after 10 minutes of the jumping, there's a sudden stop. A pak tam je náhlé stop. And you freeze exactly where you are. A vy zamrznete přesně v té pozici, v které jste. No movement. Žádný pohyb. No sound. Ani zvuk. So all that energy that you have built up, this very, very powerful energy. Takže všechna ta energie, kterou jste vybudovali, všechna ta mocná energie, has no outlet. Nemůže nikudy ven. So energy wants to go somewhere. If it's stirred up, it wants to do something. A energie někam chce jít. Když je vybuzená, tak někam chce. Because you're giving no outlet, it simply pierces through to the center of your being. A protože vy nedáte žádný východ ven, tak ona pronikne do středu vašeho bytí. And I remember OSHO saying in that stage, allow the divine to penetrate you and move within. A OSHO říkal v tomhle stádiu, dovolte tomu božskému, aby vám proniklo a pohybovalo se skrz vás. And when you have known inner ecstasy through that who phase, and
and you have just entered into deep silence. And that energy is piercing through to the center of your being. This is such a wonderful moment to discover deep meditation. A když poznáte tu vnitřní extázi té energie, která putuje do vašeho středu, tak to je takový krásný způsob, jak poznat skutečně hlubokou meditaci. Just becoming a witness of your body, your mind and your emotions. Jenom se stáváte svědkem svého těla, mysli, emocí. And after 15 minutes of silence, A po 15 minutách ticha we move into celebration and gratitude. přejdeme do oslavy a vděčnosti. And this is a really important part of the spiritual path that many people overlook. A tohle je velmi důležitá část duchovní praxe, kterou spousta lidí přehlíží. That if we've tasted inner silence, inner ecstasy, we need to share that with existence, with others. Že když jsme zakusili vnitřní ticho a vnitřní extázi, tak to potřebujeme sdílet s ostatními a s existencí. Otherwise our spiritual journey is not complete. Jinak naše duchovní cesta není kompletní. We come to our fullness and we overflow Dojdeme k naplnění a přetečeme in gratitude. s vděčností. Many people don't experience gratitude for life till they're on their deathbed. Spousta lidí nepocítí vděčnost za život, až dokud nejsou na smrtelné posteli. Then suddenly they say, oh, but I was alive and life is so beautiful. Pak najednou si And uvědomí, now it's too late. já jsem byl vlastně živej a bylo to tak nádherný a teď už je pozdě. So it's wonderful to cultivate that gratitude for life every day. Takže je úžasný pěstovat tu vděčnost za život každý den. And the last 15 minutes where we dance, we celebrate, we feel the gratitude for the new day is a very important aspect A of the těch whole posledních meditation. 15 minut oslavy, kdy cítíme vděčnost za to, že jsme živí, je velmi důležitou součástí té meditace. So now I'll do a little demonstration Teď vám udělám ukázku and clarify some things where many times people will make some kind of mistakes or they're not clear about it. a vyjasním nějaké věci. So first phase, of course, you want to blow your nose before you start. První fáze je dobré se vysvrkat, než začnete. It's good to have an empty stomach, just a little water in the morning, nothing more than that. No coffee, no tea, otherwise that can create nausea. A je dobrý mít prázdný žaludek, možná jen trošičku vody, ani kafe, ani čaj, jinak to se může člověk udělat špatně. And we want to use our whole body with the breath. A chceme použít s tím dechem celé tělo. So it's deep, fast and chaotic. There's no set pattern. Hluboké, rychlé a chaotické dýchání. Není tam žádný vzorec. Our arms are loose, knees are slightly bent. Uvolněný ruce, lehce pokrčený kolena. Pelvis is involved in the breath. A pánek je to taky účastní toho dýchu. So that the whole body becomes alive. Some people, they Takže breathe celé like tělo se oživí. not much life will flow through you if you breathe like that. You need to Když tak involve budete your dýchat, pelvis, tak your moc života legs, skrz vás proudit nebude. and help push the air all the way through the body. A pomozte ten vzduch dostat skrz celé tělo. When you do this for 10 minutes, after a while the breath takes over. A když tohle děláte 10 minut, tak po chvíli ten dech převezme vás. And there will be a state of no mind Bude tam stav bez mysli and everything flowing. a všechno prostě Then plyne. we go into the second stage of catharsis. Pak jdeme do kataroze.
kind of emotional state to flow through you. Jenom dovolíte každému emočnímu stavu, aby skrze vás proplouval. And the secret is to keep moving. A tajemství je neustále se pohybovat. So if you think, oh, I don't have any repressed emotions, I don't have any madness. A když si říkáte, ne, já nemám žádný potlačený emoce, já nemám žádný Just šílenství. play with it and enjoy doing gibberish. Jenom se s tím hrajte a užívejte si třeba gibberish, Shaking, moving, třesení, hýbání, making faces, brání, zvuku and enjoy the flow. a užijte si to plynutí. Then we come to the third phase. Pak přijdeme k třetí fázi, Arms are raised, nahoru ruce, relaxed, uvolněný, knees slightly bent, kolena lehce pokrčený, pelvis relaxed, uvolněná pánev and the sound needs to come from the sex center. a ten zvuk musí vycházet z sexuálního centra. So, heels need to touch the floor. This is very important. Velice důležité je, aby se paty dopadaly na zem. Knees bent. Pokrčený kolena, So watch how my heels go. sledujte moje paty. Some people, I see them jumping like this. Vidím, že někdo skáče třeba takhle. So this will do nothing at all. It will just make you exhausted within a very short time. Tohle s vámi nic neudělá, akorát budete unavení. I studied very deeply why people do this. A já jsem zkoumala, proč to lidi dělají. Because they're afraid of moving the pelvis and being alive here. Protože oni se bojí rozhýbat pánev a být živí tam, v té oblasti. They have repression in the genital area. Mají potlačení v oblasti genitálí. And they're afraid of inner ecstasy, actually. A mají strach z vnitřní extáze. So they're keeping that control. Takže to kontrolují. So you are creating a shock. You hit the feet on the ground. Vytváříte takový šok, když You're making that vypadáte sound. chodidly na zem. And that creates a kind of trembling in this area. And it doesn't know what to do, so it starts rising up through the body. And because your arms are raised, then it opens the spine. It helps it to move up the spine. A vy společně s tím zvukem to vytváří takové chvění v pánevní oblasti a tím, že to nemá kam uniknout a vy máte zvednutý ruce, tak začne stoupat nahoru po páteři. And as you go on, you can also link it to the third eye. This helps. A můžete to taky propojit s tím zvukem. So you, as you go on and on and on, you will be piercing those 3 layers of energy. A postupně se dostanete skrz ty 3 vrstvy energie. And be aware, because sometimes when people do who, they start changing the sound. He, ho, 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 Všimněte, ho. že někdy lidé začnou měnit ten zvuk. That will not do the same work. Listen to the To nebude he, fungovat stejně, it's coming from up here. Ho, ho, protože to coming from down vychází here. z jiných částí těla. Coming from here. So keep checking that you're doing who, arms raised, knees bent, heels touching, Takže ověřujte pelvis si, loose. že děláte ten správný zvuk, zvednutý ruce, pokrčený kolena, uvolněnou pánev. Then in the stop, A v té fázi stop, just stop. jenom zastavíte. Sweat might be dripping. Možná z vás bude kapat pot. You might have an itch somewhere. You don't start scratching, Možná vás bude changing, někde něco světit, tak se nezačnete moving. drbat, měnit pozici. because then you will leak the energy away from that deep inner experience of silence and witnessing. Protože pak by vám unikala ta energie od toho hlubokého vnitřního sledování. You also are not fighting like rigidly, because sometimes when we jump and we do the stop, the arms just stay up for 15 minutes. It's like you go into a state of levitation.
A taky ale se s tím nesnažím nějak tvrdě bojovat. Někdy, když skáču, tak ty ruce zůstanou potom 15 minut sami nahoře, to jako by levitovaly. And sometimes for some reason just the gravity takes effect and just gravity gently pulls them down, but you are not doing that with your mind, not saying, oh, now I'm going to rest my arms. A občas ty ruce vlivem gravitace prostě začnou sami klesat. Ale není to, že byste to dělali vy s vaší myslí, že se rozhodnete, jo, tak teď už dám ruce dolů. Sometimes you see people, they're determined to do it very properly, so then they rigidly holding the arms. Občas vidíte, jak lidi se snaží prostě tam silou to narvat a udržet ty ruce nahoře. That's also missing the point. A to taky není účel. Our intent is to keep arms raised, exactly where we are, and Ne sometimes záměr zůstat some zvednutí, lowering happens, it's okay. ale poddat se tomu, co se stane. And then last phase, in deep gratitude for life, we celebrate, we dance. A poslední oslava s hlubokou vděčností za život. Oslavíme život. And it really helps to smile in this phase. Velmi pomáhá se v téhle fázi usmívat. Enjoying our life. Užívat si život. Any question? Nějaké otázky? So I had we're going to start in a moment, but I promised my students I would show them how to do an orgasmic dynamic. Za chviličku začneme, ale ještě předtím slíbila jsem svým studentům, že jim ukážu, jak udělat orgasmickou dynamičku. In order to do that, Abychom to mohli udělat, I need you to tell me what is the quality that happens in you at the moment of orgasm. Just when you're moving into orgasm, what is that quality? jaká je kvalita, která se ve vás odehrává ve chvíli, kdy se dostáváte k orgasmu? Surrender. Odevzdání. Totality. Totality. Absolutnost. You said no mind. Bezmysly. Spojení s vesmírem. Connection with the universe. Any other qualities? Ještě nějaké jiné kvality? A massive feeling of energy rising through the body. Silný pocit vlny energie stoupající tělem. Pocit štěstí. Spojení s partnerem. Like a union with the partner. And what about ecstasy? A co extáze? Yes. We forgot something. So, these are all spiritual states, aren't they? Tohle to jsou všechno duchovní stavy, že? So we wonder why priests are against orgasm. Takže vlastně si říkáme, proč jsou kněží proti orgasmu. So what I propose is that when you do the dynamic, Takže já navrhuji, když děláte dynamičku, every stage, v každém stádiu, you do that in an orgasmic way. You apply tak these to dělejte qualities to it. orgasmickým způsobem. Přidejte k tomu tyhle ty kvality. So even if you are in catharsis and you're going mad, you can be orgasmic in your catharsis also. I když jste v katarzi, i když dýcháte, tak můžete v tom být orgasmičtí. Bring surrender, totality and no mind to your catharsis. Vložte do své katarze absolutnost, bezmyšlenkovitost. Breathing, have that connection with the universe through the breath.
Skrz dech se propojte s vesmírem. When you're doing the who, allow this energy rising quality, this totality, no mind, surrender, Když děláte hud, tak ecstasy. dovolte té energii, aby stoupala ve vlnách. Přidejte k tomu extázi. When you're in silence, sensing that union with all that is, your connection to the universe. Když jste v té fázi klidu, přidejte k tomu splynutí s vesmírem. In that last phase of dancing, that inner ecstasy and happiness. A vnitřní extázi a pocit štěstí vneste do toho svého oslavného tance. And in orgasm, maybe we can also add this quality, gratitude. Don't you feel grateful A taky můžeme k orgasmu přidat vděčnost. Necítíte se to vděční? have this ecstasy, this Že bliss? máte tuhle extázi, tuhle blaženost. So when we do dynamic with these qualities in us A když and really děláme dynamičku s těmihle kvalitami letting v that nás be present in our dynamic, it shifts things quite a lot. a vneseme to do té praxe, tak hodně věcí to v nás posune. Okay, ready to start? Any question? Jste připraveni?